špatný host na vtipný historky. Nechcete si o tom promluvit? Protože bez humoru nelze mít nadhled. Prostě hloupý a nedomyšlený. Vlastně moje intuice mě vždycky vede správně. To jsem já a tohle je kdo? Jako, a tohle jsem taky. To jsem taky já. I někoho tak nedokonalýho, jako jsem já. Já myslím, že jsem měla štěstí. A ten specifický projekt, který jste měla vlastně spontánní, takový ten drive. Pamatuju si vašeho tatínka. Jako moudrý. Protože on mě znal doma, on věděl, co jsem za člověka. Tak myslím, že jeho obavy se posléze naplnily. Já jsem nenáviděla telefony v neděli. Ježíš, to je skvělý. Já jsem vlastně obětovala všechno. Sebe. Tenkrát maminka bojovala o život. Vlastně zvykni si, že už jako nemáš mě. Ale určitě nás nastavuje okolí a věci, kterými procházíme. Já jsem spávala den předtím ve stanu před halou a měla jsem nohy zabalený v novinách. Jako, a chodila jsem čurat tak jednou za 8 hodin. Ano. No já jsem furt měla otřes mozku. A nakonec dospějeme k tichu. To, co ti říkám já, tuhle pravdu, to už ti nikdo neřekne. Ano. Teresko, na týden, tak kam? Je jedno kam, ale ať je naživu táta a máma. Lidstvo se upisuje ďáblu, já se upisuji tobě. Ale strašně silný. Máme signál. To je s tím přátelství. Krásný. Jako za mě krásný. Proto jsme různí. Představte si, že bychom jako všichni... Byli Marie a Tereza. Konec, to by se nedalo žít vůbec. Ne.